na internetu koluje spousta, zvláště na tom českém, návodu, jak vyrobit atlát. Ale když se na to podíváte, tak jsou to většinou krátké klacky, dost tlustý. Já tady používám téměř 2metrový kus lísky a na ní konce se přivazují 3 perutě. Ty ovšem musím teďka upravit. To udělám i s těma dalšíma. Celý vtip je teďka v tom, že to tadyhle zlomím, což vůbec nevadí. Pak to budu rozdělovat. Výhodou této šlachy je, že si ji můžete nacupovat na nítě, jaké budete potřebovat. A teď to nechám uschnout, aby se to stáhlo a drželo pevně. Pokud budou problémy, není problém sem dát tu pryskyřici zdrcenou s popelem, teda uhlíkama a třeba kozíma bobkama, jo? To je díra, která se dělá pro vrhač. Se to dává do takového bodce. Váže se tak, že se to takhle myšle hodí, ale umět to opravdu. Dovedu si představit, když lovci udělali nějakou naháňku, takže někdo s tím, buď jednotlivec nebo skupina, házelo ukrytu.
tohle je házení na 18 metrů.